Mike Godwin je tady, čo, čo, čau, Dneska čtečka e-booků, e-inková čtečka e-booků plus Android tablet plus kreslicí poznámkovací zařízení a tak dále tak dále. Onyx Books Note R3. Dívám se tady na display, protože úplně první se podíváme na technické specifikace od výrobce. E-ink Kaleido 3. Má 4096 barev plus 16 od stínu šedé. Počítat s tím, že šedá nebo černá má mnohem větší rozlišení, ale méně tónů. Barvy potom mají menší rozlišení, ale samozřejmě hm, víc barev, logicky můžu mít rozdělený display, mám podsvícení, které si můžu modifikovat od modrýho, který používám v pravý poledne, až po žlutý, který si posunu pěkně na večer, abych vynechal modrý spektrum a dobře se mi spalo. High screen, refresh, tady měl jsem předtím Onyx Books Note a musím nechat, že tady je obrovský posun dopředu s refreshováním a menší problém s ghostováním na displeji. Screen protection. Ano, velmi pěkný, elegantní kovový pouzdro se sklem a na tom už je paper-like folie, takže nemusíte nic řešit. A celkově jste absolutně v pohodě. Fingerprint scanner, absolutní pecka je zamontovaný do spinacího tlačítka a vy tím pádem můžete mít celý svůj tablet chráněný heslem, které nemusíte zadávat, protože prostě skener otisku prstů. OTG, auto rotation, to jsou věci, které by u toho asi měly být. Výhodou je, že tenhle ten tablet má 3700 mAh baterku a díky e-inku uh, má nežravý displej. Takže absolutně, totálně v pohodě, dva týdny na jedno nabití, tři týdny na jedno nabití a podobně. 10,3 palců, Osvětlení, který redukuje modrou, 8 jádro, 2,4 GHz, 4 GB RAM, 64 GB vnitřní paměti, micro SD, k tomu má repráky, má mikrofon, vyšší verze má ještě foták, tady tahle ta ne, a chtěl jsem to bez uh, fotáku. USB C s OTG je absolutně perfektní, G-sensor, Hall sensor, Paráda, podpora těchto souborů, plus ještě spousty dalších, záleží na tom, prostě, jak je použijete software. Bluetooth 5, 3700 mAh, Android 12, což není zase absolutně nejnovější, ale není to nějaká stará třeba Android 7 nebo něco podobného, proč tam furt skáče ten palec, když já palec neukazuju, to by mě zajímalo. Kovový provedení 40 gramů je asi ještě docela zajímavý a to je všechno. Všechno, co vám o tom řekne web. Cover. Určitě doporučuju. Pouzdro, který vám bude krýt váš uh, e tablet to pouzdro na míru, magnetický pouzdro je perfektní. Tady je zase krok dopředu, protože předtím měli na mechanický zasednutí uh, ty pouzdra a nebylo to úplně OK, nebylo to zajímavý, nebylo to perfektní. Bylo to prostě ten starý styl, kdy do nějaké mušle zasadíš ten tablet a pak je tam taková placka přes, bylo to absolutně o ničem. Tady je balení samotného tabletu. Přesně vidíš, jak ten tablet bude vypadat, ale je menší. OK, takže jak to vypadá? V balení mám USB A, USB C kabel na nabíjení, na updateování, na komunikaci, na posílání souborů. V balení mám trn na vytažení slotu pro mikro SD kartu. V balení mám tušku. Je to EMR Pero. Je tady použitá vakum technologie. Asi to nejdůležitější, co bych tomuhle řekl, je, že Toto je úplně základní pero, absolutně základní, to znamená jenom kreslím. Nemám tady gumu, jenom kreslím, musím přepínat funkce. Nemám tady žádný tlačítko, který bych si navolil, že třeba cvák, chci gumu, OK? Nemám tady nic takového, je to základní pero. Vacom EMR technologie rozlišuje 4096 přitlaků. A byť umí náklon pera, tak v tom tabletu Byť je tam ta technologie užitá, tak náklon pera nevyužijete. No okay. pouzdro. Zvedneme tablet. Magnetický. Magnetický skládací pouzdro. Vsadím tablet. OK. Absolutní paráda. Můžu si to poskládat takhle. Na stojánek. Jsem v pohodě můžu číst, já mám vypnutý přepínání orientace a mám udělaný úplně jiný launcher. A to je přesně ono. První věc teda, ke které se dostanu, je docela zvláštní. Na to, že mám pouzdro bokem, na to, že mám takhle zdaný tablet, tak USB-C je tady, což ne nepřijde jako super mega logický. Reprák, reprák, USB-C, je evidentní, že ten tablet je dělaný na to, aby byl takhle. Jo? Ale hej, USB-C bych prostě jednoduše ocenil tady. Jo. Tady mám jediný ovládací prvek, tady je uspávací tlačítko se čtečkou otisku prstu. Reaguje poměrně rychle a svižně, jinak žádný další ovládací prvky. Tady vedle USB-C je malá dírka, sem zarazím tren, vytáhnu mikro SD. Co se mně líbí, jak je to žiletkový, žiletkovitý, žiletkový dní. Je to tenký tablet. Co se mě další líbí, myslí se tady na ten úchop. To znamená, takhle co chytnu, takhle si čtu, takhle s ním pracuju, takhle si do něho kreslím. Obrovsky se mně líbí, že pohnuli s odezvou. Oproti tomu, co já jsem měl, ten velký note, tak tady, nezaznamenávám úplně extrémní prodlevu. Mám opravdu pocit toho, že píšu. Rozlišuju přítlak, což je super. Samozřejmě čím silnější pero zvolím, tím je ten přítlak markantnější. To je absolutní paráda. Abych použil gumu, musím si překliknout a smazat to. Refresh dobrý, zůstává mi minimální ghosting. Přitlaky fantastický. EMR pero a vakom technologie znamená, že můžu chytit jakýkoliv EMR pero jiný. Můžu si čmárat. Tady mám tlačítko. Mám gumu. Pera mám. Klasický běžný pero. To jsme viděli. Fungu s přitlakem. Fungu takhle. Další, co mám, je potom štětec. Dáme zase silnější. Je to štětec. Chová se jako štětec. Další, co mám, je potom kuličkový pero. Jedno z mála, kde mě nebude reagovat přítlak. Ať tlačím, jak tlačím. Dělám pořád stejnou čáru, je to prostě kuličkový pero. Další, co potom mám, je tuška. Tuška mně přijde fantastická. Tuška je výborná na kreslení. Hele, hele. <laughs> A opravdu z toho mám dojem tušky. Ale tuškou chci šrafovat. Standardně bych takhle šrafoval. Nešrafuju. Nepoužiju takový to... Jo? Ne. Což je strašná škoda, protože já bych očekával, že s náklonem té tušky se ten styl čáry změní, ale ona se jenom sluští. Nic víc, jo? To je trošičku škoda, protože na to šrafování to takhle nevyužiju, nebo prostě na výplň. Jo, na decentní výplň, na stínování a tak dále. Ne na šrafování, omlouvám se. To takhle prostě nevyužiju, protože ta tuška mě pořád jde naplno. Že vlastně jako kdybych chtěl dělat výplň stínovanou, tak si musím dát tu nejtlustější tušku a Musím mít takhle úplně zjemná. Ne logicky, tak jak se to prostě dělá. Oh, to mě rozčiluje. To je věc, která mě vadí. A následně tady mám zvýrazňovač. Zvýrazňovač. No, fixku. Prostě jak chci. Můžu použít v černé, anebo potom v barvách. Protože mám barevný display. Jsem s tím za OK. Fungují úplně normálně. Jo. Je to prostě fixa. Pojďme na to tady tímhle tím stylem. Dáme si semka velký fix. To jsou dopismené, prostě zvýrazňovač nebo označovač, marker. Mám gumu, můžu si předdefinovat několik tužek. To všecko je věc, kterou znáte. Výhodou je, že Android se mi instaluje tak, jak klasický jiný Android. To spouštění probíhá absolutně stejně. Takže přihlášení se pod svůj Google účet, všecko totální paráda. Takhle vypadá defaultní launcher. Aplikace, přehled o poznámkách, procházení souborů, vidím, že mám vloženou paměťovou kartu, obchod s knížkama, ta ikona nejde oddělat, takže boží, no a následně e, cloud, oblíbený soubory, synchronizace a tak dále. Plus nastavení. Máte možnost použít jiný launcher. E, když jsem si myslel, že třeba zrovna tohoto to bude problém pro jiný launcher, protože bych se musel vracet semka do jejich defaultního launcheru. Ne, používám e, Nova Prime a pokud chci, můžu použít widget z toho původního stock launcheru. Takže dám přidat widget a jdu na to tak, že si vytáhnu widget z prohlížeče obsahu. Mám tady knihovnu, knihkupectví, to, co je všecko ve stock launcheru. Mám tady nedávno spuštěné věci, přehledy a tak dále. Mám tady poznámky. Takže si ty poznámky vytáhnu jako klasický widget. Já teďka nechci, nepruď. A hodí mě takhle bez té postraní lišty do hotových poznámek. Absolutně fantastický. Proč jsem zvolil tenhle ten tablet? Za A. 10 palců mě přijde jako přiměřená velikost. Mám barevný brouzdání po netu. Ano, použijeme výchozí prohlížeč. Příště se neptat. Změnit na výchozí. A pojďme. Jak to vypadá v barvách? Můžu si změnit i klávesnici. Absolutně žádný problém. Já si snížím. Tak, perfektní. Barvy jsou mě příjemné. Jo. Na to, že je to 4096 barev. Accept vidím to a vnímám to poměrně pozitivně. Pokud si budu chtít pustit video, absolutně v pohodě můžu. Sice to nebude žádný šílený nářez, jakože ten top notch player, ale v pohodě můžu. Můžu si měnit refresh rate displeje. Gestura zleva znamená, že chci třeba ultra rychlý, ale ultra rychlý refresh už zanechává ghosting. HD refresh je pro čtení knížek to je pomalý refresh, ale poctivě vykreslený. Pojďme na to ultra rychlý. Absolutně v pohodě. Není to toto v noč, není to to nejlepší možný, ale osobně si myslím, že na takovýto nouzový kuknutí je to mega cajka, mega OK. A dobře, moje čtečka původní je tahle. A tu se taky viděli unboxing a nějaký jednoduchý revéčko. Pocketbook, inkoust, barevný. Jenomže jenom modrý podsvícení. To vidím jako ten největší problém. Jenom modrý podsvícení. Nemůžu si to regulovat. Tady. Pojďme se na to podívat. Tady mám hlasitost systému veškeré možnosti klasického Androidu. Když úplně vypnu podsvícení, displej je nádherně čitelný. V létě ven, absolutní paráda. Čím víc slunka, tím víc kontrastní displej. Absolutní pecka. Ale OK, já chci nějaký podsvícení. Toto je nejsilnější možný podsvícení. Smaží to jak ďábel. Většinou bohatě stačí. Hele, na večerní čtení to mám asi takhle. A ve žlutých tónech v pravý poledne, když budu potřebovat podsvícení, jedu v té modré. Jedu v té modré, kterou mi nutí tenhle ten, tahle ta čtečka vlastně nonstop. Jo? Skoro stejný tón podsvícení. Jakmile přichází večer, já si nechci kazit spánkový režim, natahuju to směr žlutá. To je boží. Celkově, tenhle ten tablet se mně obrovsky líbí. Má spoustu možností. Je to prostě tablet. Vy si můžete vytvořit zařízení, přes který budete komunikovat, budete tam mít Messenger, budete tam mít Spotify, budete tam mít absolutně všechno. A nebo si můžete vytvořit zařízení na poznámky, na psaní, na kreslení, na vzdělávání se, na čtení knížek. A opět, a zase i tady říkám, Librera Reader absolutně totálně nejlepší e-book reader, jaký najdeš pro Android. Nenašel jsem zatím lepší, nemám lepší. Nevím o lepším. Tady v tomhle sestavení ještě řeknu jednu věc. Přihlášení do obchod Play. Na předchozích verzích si musel vylovit někde ID svého zařízení, zaregistroval si ten obchod Play a tak dále. Tady už jedou regulérně s Googlem, jedou absolutně v pohodě, takže jakmile se přihlásíš, máš cestu do obchod Play bez dalších komplikací. Android pro přenášení souborů, pro nahlížení a pro sdílení obrazovky procházení souborů, disk, ještě k tomu ideálně iCloud nebo něco takového, Firefox na prohlížení internetu, OneNote na poznámky. OneNote na poznámky je taky docela fantazie. Pojďme třeba semka. Tak, kreslení. Prvotní prodleva v kreslení je malinka. Dochází i hned k synchronizaci. Nakreslím čáru. Je tam malinká prodleva, pak už ne. Ale co je suprový, pojďme si otevřít uh, OneNote na počítači. Dělám čáru 3, 2, 1, teď. Mám skoro real náhled 3, 2, 1, teď. Mám skoro real náhled. Takže jakmile si synchronizuju mezi víc zařízeníma, jsem absolutně vysmátej. Čára teď. Čára teď. Co se mně líbí, i tady rozlišujeme přítlak. Zatlačím míň, zatlačím víc. Totálně nářez. Absolutně perfektně vychytaný. Je tady asi půlvteřinová, vteřinová prodleva, než se se sesynchronizuje s počítačem. To obrovsky cením, protože... Hele, proč? <laughs> protože je to prostě rychlý, funguje to, jo. Je to, je to level, kdy já se nemusím bát toho, pojďme se podívat, jak to odmazávám, jo. Mažu za tři, dva, jedna, teď. Bum. Fantazie. Nemusím přemýšlet nad tím, kdy se mě to zesynchronizuje, jestli už se mi poslali data a tak dále. Prostě to vidím víceméně i rl. Takže prostě pecka tady na to není úplně co špatného říct. Vytknul bych tomu pár věcí. Za A, To reagování na gestury by mohlo být takový trošičku svížnější. Za další můžu si teda tady zvolit dole lištu, kdy budu mít klasický androidový ovládání, ale to já nechci. Já chci něco nejvíc displeje volného pro sebe. A vytknul bych tomu to, že pero nezvládá náklon. Že se prostě s tím náklonem nedá pracovat. Což je trošičku škoda. Co zase obrovsky cením, mám magnetické uchycení pro pero. Nemusím řešit nabíjení. Vakom EMR technologie je bezdrátová a bezbateriová. Nejlepší možné řešení. Nevím, proč se takovéhle řešení nepoužívají ve víc zařízeních. Když třeba koukám tady zrovna na iPad, musím nabíjet tušku. A mají jenom 1024 přítlaků od Apple. Jo? Tady mám 4096. Reaguje mi to rychle, reaguje mi to svižně. A fakt jsem překvapený z toho, že i ten e-ink už vypadá jako funkční použitelný displej. 10 palců mě přijde přiměřená velikost i na čtení, i na psaní. A ty barvy v tom obrovsky cením. Je to takový malý, decentní pomocník. Mám spoustu vzorů, podle kterých můžu vytvářet dokumenty, můžu zapisovat noty, můžu hrát piškvorky, No, tak dobře, to je trošku velká macatá tuška, to jsme asi trošičku ujeli. Pojďme na to. Ještě se smáš. To je zase moc tenký. <laughs> dobře, OK, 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 teď, váš to si, teď, váš, teď vás trošičku škádlím, ale doslova dopismené, fakt to nastavení tady pro mě probíhá jak já chci. Jo, i v barvách, samozřejmě potom i v exportu. A další věc, kterou já obrovsky cením, Pojďme to smazat. Má převod psaného textu do textu tištěného. Zvládá hodně extrémní prasopis. Pojďme se podívat, co s tím letím dokáže udělat. Text recognition v češtině. Ahoj, jak se mě. Toto je fakt ohodně zlý. Tady fakt jako nepřeštěš, co to je. Takže de facto udělám korekturu. Korekturu jsem říkal. Furt je to tak jako hodně špatně napsaný, ale poradí si s tím. Ahoj, jak se máš. Tady v tom škrabopisu znamená, že to rozlouská i po doktorovi. Rozlouská to víceméně po komkoliv. funguje to fenomenálně. Máte možnost si vybrat ze spousty jazyků. Angličtina, čínština, čeština a spousta, spousta dalších jazyků. Tohle na tom tabletu neskutečně cením. Líbí se mně, že mám OneNote na ruční zapisování a kreslení poznámek. Líbí se mi, že to můžu mít celý ve widgetech. Líbí se mi, že nejsem vázaný na stock launcher. A líbí se mi, jak to celý funguje oproti předchozímu tabletu, který jsem od Onyxu měl. To znamená, to byl ten Note, ta nejvyšší řada, 13 palcová. Tohle je velikánský krok dopředu. Při zachování všech benefitů a při velmi příjemné velikosti, při velmi příjemné síle, při velmi příjemným projevu kov a sklo plus paperlike. Paperlike se mně líbí, že když čmárám, tak je to prostě tak, jako kdybych jel tuškou. Nedají mi sice do balení další hroty navíc, ty se dají objednat za pár korun a dá se s nimi ještě experimentovat, měkčí, tvrdší hroty a tak dále. Jo, a buďte si jistí, že ten hrot na takovéhle hrubší folii zmrvíte, nechcete tu fond nikdy neskoušete tu folii sundat a jedna holí sklo. Je to nepříjemný, klouže to, je to odporný. Je to hrozný. Je to najednou šíleně i nepřesný. Nebudu řešit dál další věci ohledně tohohle tabletu, protože mě za ten tablet šíleně baví, dobře se na něm čte, je to dobrý formát, Vyhovujeme i na ty poznámky, když si potřebuju něco čmárnout, ale víc do OneNote a tam právě cením tu rychlou synchronizaci, rychle si čmárnu, pak to převedu normálně do klasického, do klasického formátu, jako kdyby to bylo napsané klávesnicí. Můžu si číst knížky a můžu brouznout po netu. Ale jinak mám tady tenhle ten tablet nastavený tak, aby to bylo zařízení na soustředění. Jdu si číst, jdu vypnout, stejně tak, jak se vypadá tablet, magnetické rozpoznání. OK. Jdu relaxovat. Jdu třeba na záchod, radši s tímhletím a s nějakou knížkou vevnitř, než surfovat po TikToku a po Instagramu. Rozdíl v tom, jak moc to zmrví mysl, je fenomenální. Tady vůbec, tam hodně. A ještě jednu věc u toho cením to, že to nemusím co chvilku nabíjet. Nemusím koukat, po sem, nemusím koukat do rožnutého bláznivě svítícího displeje, ale de facto mám, řekl bych, regulérní knižku. Tma. A můžu furt číst, furt na to vidím. Tady, když vypnu podsvícení na iPadu, jsem vyřízený. Vidím černo, nevidím nic. Tady, když vypnu podsvícení, budu mít přiměřené světlo, jsem schopný si číst bez toho, že bych si nekazil oči, ale namáhal. Je lež a je nepravda, že by čtení u špatného světla, nebo naopak brajlení do takovéhohle displeje, kazilo oči. Ne. Ty oči to enormně namáhá a začnou vám dřív slzet, budete pocitovat dřív symptomy únavy a podobně, ale rozhodně vám to oči neskazí. Nebudete mít 10 dioptrií za 10 let brejlení do monitoru. Stejně tak nebudete mít 10 let, za 10 let 10 dioptrií za čtení skoro potmě. Neskutečně cením, ano, bublinka Apple, hurá, děkuju. Neskutečně cením tady takovéhle zařízení, které jsou teď už multifunkční. Není to jenom poznámkovej blok, není to jenom uh, zařízení na čtení e-booků, je to už plnohodnotný tablet, který ty si uděláš přesně po svým. Chceš nebýt rušený, chceš si v klidu kreslit, poznámkovat, psát, studovat, zapisovat si, můžeš. Chceš? kompaktní sešit do školy na všechny předměty? Můžeš. Prostě cokoliv. Totální. Totální nářez. Books se pohnul obrovsky dopředu. Už dělají... Už dělají i smartfony. A myslím si, že v Angostu e je budoucnost. Už jsem viděl i třeba 27-palcový Angostový e displej. To mě je strašně zajímavý. Protože v případě, že jedeš chat, v případě, že koukáš na kde co a je to víceméně statická forma nějakého textu nebo nějaká vypisovačka nebo třeba kodérská práce, hodíš tu 27, takhle na štorc a jdeš si to užít. To vám ještě ukážu. Mira Pro Display od Onyxu. Wow prostě jakmile v určité fázi pracuješ s určitými materiály, einkový display musí být totálně fantastický nářez. Má to VESA mount, jo, je to pěkně udělaný. A právě tenhle ten záběr tady, mě přijde, že za to stojí, protože prostě nekoukáš do světla, nenamáháš tak moc svý oči. Neunavuješ je tak moc. Pro určitý typ práce tohle toto musí být fenomenální. Absolutně, totálně fenomenální. Já do toho nepůjdu, nedám 1800 dolarů za vlastně display na test. Mm -mm. Ale musím se přiznat, chtěl bych si ho vyzkoušet. Já si strašně rád čtu, otevřu knížku, vůně knížky, ale ten styl toho tisku, to, že koukáš na papír a najednou víceméně to samý máš v tomhle tom levelu nesvítí to na tebe, neprudí tě to, není to otravný, máš prostě technologií elektromagnetického přichycení uh, pigmentu daný co a jak. Pokud to necháš takhle, tak to nevybíjí baterku. Do té doby, dokud nedochází k refreshe displeje, nevybíjí to baterku. To je hodně cajk. Takže, dejte mi do komentářů i tady na YouTube svý dojmy, svý postřehy, svý nápady, jestli se vám to líbí, nelíbí, ty čtu I v redakcích novin by to mohlo najít uplatnění, to by mohlo najít uplatnění všude. Jakože, víš co, fakt tablet, RSS čečka, a teda, a a Ve vitrinách, výkladní skříně, Přiš. tady ty e-karty barevný, spousta uplatnění. OK. Jinak, odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, budu za to obrovský moc rád, za oboje dvoje, a čeknout mý kofí. Proč? No, protože kofí máme rádi. A čím víc kofí, tím víc věcí já pro vás můžu zkoušet. OK? Mějte se. Čo, čo, čau, čau, čau.